Takže ahoj, já mám vyvařeno, tady v ruce držím zbytky, co jsem z toho vyřezal, možná to ještě zpeněžím v kovošrotu. Vyvařoval jsem oba dva předky plus A sloupek, prahy byly dělaný a dělali se v obě strany zadků i s vnitřním podběhem a bylo to vyhnilý na klasickém spoji, kdy se vlastně dotýká ten vnitřní a vnější blatník. To se vyřízlo, pořádně se to ošetřilo antikorozní základovkou. No, teď už mě čeká jenom broušení, kytování a ošetřování. A abych nezapomněl na blatníky a přední čelo se nechalo opískovat a blatníky radši vyluhovat, protože se musí taky trochu povyvařit, ale to bude video pak samostatný. Celý postup renovace budu zveřejňovat, budu se snažit každou neděli dát jedno nové video. Takže sledujte, sdílejte, odebírejte, ahoj.